Takže ahoj všichni, já jsem Pepa z Réma dnešního videa, tentokrát na téma nepořizujte psa podle atlasu. Tak se na to jdeme podívat. Pro video na tohle téma jsem se rozhodl potom, co jsem se podíval vlastně do diskuze ohledně chovu psů a tam někdo psal, že si vybírá prvního psa, že teda nevědí moc, jak mají vybírat, ale že vyberou vlastně podle atlasu, který si koupili. Tak já bych chtěl všechny lidi, co se k ním dostane tohleto video, poprosit, aby si nevybírali psy podle atlasu, protože atlasy píšou zapálený chovatelé těch plemen, co tam prostě jsou, jo. Takže když tam budete mít, já nevím, rottweilery, tak vám tam nikdo nenapíše nějakou špatnou povahou vlastnost, nastíní tam třeba jenom to, že je učenlivý, že je to ostrý pes, ale nikdo vám tam nenapíše, že když to špatně zvládnete, že bude obrovský problém, protože vám tam každý napíše většinou to, že to jde zvládnout a že je potřeba zkušený vedení.